Zůstanou stát, viď? A... Tak,
Přehuštěný prostě, to trvá dlouho. Neboj se!
Eura. Teď se nedá, hele. Dobře. Didi. Eura. Dobře, Didi. Ten jí taky nedal, ale je to píči. Ale dobře, dobře, Bati. Je to hotový, hele. Jo! Doleva! Jo! Nezbírejte to, kluci, dejte to tam všechno. Výborný zápas!